Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Total War Warhammer 2. A z našeho let's play za Skaveny, kteří jsou trošku v prekérní situaci. Odvážný to plán Kvíka Hlavobera zautočit na elfí sídlo, elfí přístav. S vidinou bohatství a slávy se setkává s neúspěchem, protože nečekaná elfí posádka je větší než naši zrádní zvědové odhadovali, taky za to byli tvrdě potrestáni v chaotitovém ohni. Ale teď, po ani ne kole obléhání, se posádka znešených elfů rozhodla se vydat do útoku proti nám. A my se budeme muset bránit, což na jednu stranu skrývá určitou výhodu, a na druhou stranu jsme trošku v háji, protože nestačí dorazit posilit klanu tvůrců a klanu Mordkinu a našeho Thrin se jmenuje, taky blbý jméno. Tak. Přidáme si, jestli se nás bude stát jídlo, kolik to je, 20%, dobře, přidáme si 4 regimenty ještě klanových krys. Jak vypadá mapa? Krysáci se asi neumí moc dobře bránit, si myslím. To není úplně naše nejsilnější stránka, hlavně jako šipomet a orel, to bude zajímavý, no. Musíme se schovat do lesů. To je naše jediná šance přes šipometem. Aha. Nějaký lučišníky, hlavně kopíníky mají samý a opancéřovaný, ale štít, výhoda proti velkým, obrana proti čelnímu toku velkých. Musíme napadat z boku, ze stran, ze všeho. Musíme se rozmístit po celém tom lese a mít tak nějak jakože, jo, musíme mít, ale to dneska. Otázka je zase na druhou stranu, jestli prvé nezničit tuhle tu tenesku a pak se nějak nesformovat a nesnažit se bránit ostatním posilám, záleží, jak ty posily přijdou. Protože když budou takhle roztříštěný a budou chodit postupně, by nám mohlo hrát lehce do karet. Já jsem si říkal, že rozmístit ty jednotky různě do lesů, s tím, že je nalákáme určitým směrem a díky tomu rozmístění a skrytému postavení bychom je pak napadali dozad. Hlavně budeme muset využít naše plamenomečíky, naše vrhače chaotitového ohně, hodně dobře využít. Budeme muset využít zlobry, nebo lidožrouty. A budeme muset využít asi i... Koho bychom ještě tak dobře mohli využít? My toho příliš mnoho nemáme. My máme víceméně jenom základní jednotky. To bude zajímavé. To bude hodně zajímavé. A ještě je to velmi členitý terén. Takže posily jim přijdou tady zprava. Hnedka tady. Dobře. Poměrně malá mapa. Se mi zdálo, že by mohla být větší. To je to. Jestliže čekat na útok. Kdybychom se schovali do těch lesů. Tak se nestihneme stáhnout pak z tohohle. Zautočíme vším. I když teoreticky počítač, on vždycky útočí rovnou s tím, co má a nečeká na ty posily. Přemýšlím právě, jestli jakoby zautočit na ní. A tady se pak sformovat, třeba tady na kraji tohohle lesa, tady se tak sformovat. A bojovat proti těm posilám, anebo... Nebo se schovat prostě, jenže... To skýtá riziko to, že oni pak zautočejí v plný síle přímo, což je docela blbé. Dobře. Jedno je jasný, musíme se začít nějakým způsobem rozmístěvat.
Tak. Kde máme ty házeči šutrů? Házeči šutrů. Vy nemáte, kdo má... Vy máte předsunutý postavení. Vy jste mohli sem. Má ještě někdo předsunutý postavení? Už... Nikdo. Co je tohle z toho? Početní převaha. OK. Velení, obrana, rychlost. Tak. Na pravý křídlo bude muset dát... Naší havěť. Rozmístíme jednotky takto. Kvík. On žádný schopnosti nemá, co? Je k ničemu dobrý kouzelník, kouzelník, no, nemá žádný... Ach jo, jsme ho nesměli vylevlovat, ani, to je blbé. Kde ho máme? Tuhle jednotku tady. Vy jste tady. Takže tyhle ty dvě jednotky jsou ještě volné. Dobře, dám je sem hlec. Jste taky volné jednotky. Tak, vy jste volné. Ready, ready. A vy jste volné jednotky. Přesuneme rychle. Jasně, ticho buď. Jo, dobrý, jdou z dvou z jednoho směru. A dobrý, a je to dobrý. Naši snajpři z nory. Noční běžci rychle do lesů. Rychle se musíme přesunout. Snad jim bude trvat déle, než se sem dostanou. My je nevidíme teďka aktuálně, jak se přesouvají. Jako... Ta možnost zůstat tady s tím, že on bude muset projít celou mapu, bude unavený, samozřejmě je jakoby zajímavá, že? Je samozřejmě zajímavá, to bez pochyby. Ovšem, podle mě prostě oni mají převahu pak v přímém boji, protože ty počty jednotek, my nemáme ani převahu v počtech, jo? Což je největší síla Skavenů. A jakmile nemáme převahu v počtech, tady je orel, tyjo, no, to je krásný. Tak prostě máme smolíka, že? Tak. Zautočte, kvíku, kde seš? Zautoč. Tak. Rychle se tam sformujte, tady začíná být těžký chaos. Utočíme. Tak, a my musíme využít... No, akorát jsem myslel, že jsem měl 4, ale mám jenom... Jo, tomu nedáš, to je daleko, jo. Dej to jim. Kde máme ty?
Zautočte na ně. Zautočte na ně. Zautočte na ně. Zautočte na ně, tak. Další regiment. Charge. Vyútočte tady, kde máme... Ou. Oh. Ty dostávají na frak, ty zdrhají už. Ne, koho jsem to označil? Vy zautočte, tak, výborně. Vy zautočte na ně. Pravé křídlo je trošku přetíženo. Nevadí, tady útočí. Kdo tady útočí? Požírači uší. Kdo to tady schytává? Klanové krysy, ty jsem tam vyvolal. Dobrý. Vy zautočte na ně. Vy zautočte taky na ně. Kde máme ty vrhače toho ohně chaotitovýho? Tak, vy rozhodně zautočte na ně. A vy jste zde. Tak, vy byste mohli třeba se tady takhle rozestavit krásně. A mohli byste to začít kosit, protože to je naše nejsilnější zbraň. Tak, lidožroutí se sformovali. Kdo to byl? Twitchoviny na žranci. Ty jo, kamenožroutí, kde jste? Vy nemáte vůbec co dělat, hoši. Tak se rozeběhněte tady. Se tady moc... Tak, dáme nový klanový krysy. Zautočíme čelně zde. Oh, kdo zdrhá? Klanový krysy, dobrý. Nevadí. Tady mají další regiment, podsuchanej lehce. Bojujeme. Potřebujeme další... Tady slingeři, běžte sem. Tak. Vy jste tady úplně... Jo, to je ten. To jsi ty. Vy se stáhněte, tyhle ty regimenty stačí bohatě. A pobejdeme to. Výborně. Tak, vy tady házíte, co se dá. Oba palte na ně. Ty usmaž tyhle. A... Kdo to je? Je tady máme ještě jedny klanový krysy. Krása. Ty, střílejte na ně. Vy se pokuste je takhle obejít. No, zatím to vypadá, že kosej spíš stromy. Ty krása, oni jsou absolutně neutučený v tom lese. Kdo by to byl řekl, že? Tak, hoši. Hoši, pojďte tady takhle. Musíme na ně zatlačit zleva. Pojďte tu dima. Musíme je obejít. Super. Tak, poslední klanový krysy. Dáme semhle. Tak, zautočte. Už zdrhaj. Tak. Vás můžeme přesunout semhle. Kde máme kvíka? Tak, do boje, musíš jít do boje. Okamžitě, charge. Tak. Kde máme naše... tady jste. Oh, ty tam dostávají slušně na kebuly. Ale kvíku zautoč na toho jejich šéfa. A tenesku. Teneska zde. To vypadá dál. Palte. No palte, vyútočte spíš. Tady máme další. Jejich střelci samozřejmě dělají úplně neskutečnou paseku. Musíme blíž. Útok na střelce! Tak. Dobře. Tak. To začínáme lehce schytávat. Pravý křídlo teda překvapivě drží. Díky tomu můžeme rychle přesunout naše jednotky. Tady je to špatný. Hele, ten dneska zdrhá, super. A vy zautočte na ten zbytek tady.
To je jich další, to je Afazel, toho jsme zabíjeli teďka. Dobrý, dobrý, dobrý. A oba, tady jsou dva hrdinové, no tak to je masakr. Můžu použít ještě tenhle tvar? Nemůžu, to byl jenom jediný. Tak. Vy zautočte na ně. Vy zautočte na ně. Tady máme klanový kresy, ty lučišníci nám dělají teda neskutečnou paseku. Vy zautočte rychle dozadu. Tady máme plný regimenty, který vůbec nic moc jakoby nedělaj. Pojďte, zautočte, přepněte, zautočte na ně zblízka. Tak, kde máme nějaký naše zlobry? Zautočte! Zautočte, čelní útok! Nice, na lučišníky. Hele, nepřátelský šlechtic byl zraněn. Skvěle, kvíků, skvěle. Oh, kvíků, bacha, bacha, bacha. Tady potřebujeme posily. Ještě zautočte. Nemáme tady náhodou tyhle ty. Vy byste měli jít úplně sem, totiž, víte. Tak. Pojď sem. Házeči šutrů. Běžte, běžte, běžte. Lurková válečná havěť. Ty krásu, tady zadržuje tolik regimentů, že to není možný. A co tady máme? Máme tady něco? Máme tady. Pojďte, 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 máte zapnuto. Rychle, rychle, noční běžci, kdo to je? Noční běžci. Tak. Musíme jim útočit na ty plnější regimenty, kdo se to sem vydal, ty bláho. Tak. Tady. Tady. Tak. Rychlé přesuny. To je síla. Kde máme, sakra, nějak nám chcípaj. Už zdrhaj, těle zdrhaj, těle zdrhaj. Ten Afazel se tady nějak seknul, což je, jo, to je lučišník, aha. Ne, Oberan, nebo co to je. Kontengej si tady se snaží zadržet. Dva, super, ty padnou brzo, válečníci se srocují. A, paráda. Válečná věc se srocuje, ano, ano, ano. Paráda, paráda, paráda. Vy zautočte na tyhle. Vy se přesunete semhle. Vy tady stojíte úplně zbytečně. Tak. Dělejte, zautočte, zautočte, zautočte. Proč stojí? Oni stojí normálně. Ty vole, dementní. Pardon. Distanční režim. Sem, sem, sem. Ty zdrhají už. Ty dva regimenty. Tak, krysáci. A tohle je poměrně plný regiment, takže bychom spíš měli zautočit na tohle, tady na tu skrumáž. No plnej, no takový nejplnější, který tady ještě je. Kde, koho máme ještě? Tady, tady se už srocujou, výborně. Co ty jejich, kde kontingenty jsi? Tady. Zautoč na tyhle. Hele, tady, tyjo, ty plamenomety jsme vůbec nevyužili. V tomhle se to se nedá. Vůbec. Ale myslím, že bojujeme docela ne tak blbě, protože máme obklíčený většinou všechny úplně jejich regimenty. Paráda. Paráda. Zdrhaj, ušáci! A sláva rohaté kryse, pronásledujte je! Doufám, že jsme nepřišli o žádný pojmenovaný regiment. Myslím, že ne. Jeden regiment vypadá, že jsme ztratili. Oh, my jsme ztratili ty lidožrouty. Ajajaj. Ajajaj, no nevadí, no. Koho? Twitchovi nejna žrance jsme ztratili.
Jako první pojmenovaný, první ztracený, ty bláho, to jsem ani nepostřehl, kde se ztratili. Pyrrhovo vítězství, achievement likvidátor, což znamená, že zabij s jedním hrdinou 100 nepřátel v bitvě. Nice. Pyrrhovo vítězství, jo, tak snad jako asi nebudeme schopni dobít to sídlo, co? Asi ne, no. Jak to vypadá? Quick 104. Bouřná, proč je to pojmenovaný jako bouřná havěť? Hele, oni mají bug. To je bug normálně. Ty si dělají srandu? To pojmenování prostě tady není. Wow. To je bug. Skvělý. Hra za 60 euro má takhle trapný bug. Je to detail, ale je to teda jako hodně smutný. 104, 105, 105 lidů. Ale nestratili, jsou tam oba, super, oni akorát zdrhli, dobrý. Nikoho jsme nepřišli. Tyjo, já jsem tak dobrý. No, ty plamenomety, ty byly úplně marný v tom lese. Poznámka pro příště, plamenomety jsou marný v lese a bouřná havěť je úplně skvělá. Ale neskutečně skvělá. A noční běžci jsou strašně skvělí. Ty jsou dokonalí. Pokud si vzpomenete vypnout ten debilní distanční režim, který je z nějakého důvodu automaticky zapnutý. Pyrrhovo vítězství. Jídlo kolik? 7, aspoň něco. Peněz kolik? Hezký. Něco? Úroveň? 10. Ale? Ten by mohl, ne? Ten druhej. Ne? Nic? Sakra. Hele, achievement. Navrhovatel pravomoci. Co to zase znamená? Mění 3 magické zbraně nebo součástí zbroje. OK. Mrtvej. Skoro mrtvej. Mrtvej. Nice. Kdo z jejich jednotek nám dělal největší škodu? Podle mě to byli střelci. Co to je tohle? Lutranská námořní stráž, kopínici. Střelci, ty kráso, ty námořní stráže, 103. Šípomet překvapivě udělal paseku 45, ale myslím, že by dělal daleko větší, kdyby jsme byli na otevřeném prostoru. To každopádně, lesy nás zachránili. Orel absolutně nepoužitelný z jejich strany. Lutranská námořní stráž, to jsou dobrý jednotky docela dost. Koukněte na tu posádku, to... Ty vole, to se divím vůbec, že jsme to proti ním jako zvládali. Měli jsme jenom o 334 více jednotek a ztratili jsme půlku. To je ústý. Ty vole, já bych možná chtěl... Je zajímavý, že to doplnění těch jednotek není vůbec markantní. To je zajímavý. Já radši vezmu jídlo teda asi. Já asi vezmu jídlo spíš a velení. Tak ještě kdo tady koho zabil, no. No, ty plamenomety, ty byly marní. Hasiči šutrů, bohužel, ty jsou marní jako takový, ale když se přepnou na boj zblízka, tak je to už lepší. Oni jsou marní proti těm opancéřovaným elfým jednotkám, jako věřím, že to třeba bude proti jiným jednotkám lepší, no, ale tady zrovna jsou trošku nepoužitelní, no. 105, lurková válečná havěť, nice, ty krásu, požírači uší, 90 něco. Jinak tyhle klanové krysy si vedly skvěle. Twitchovi nenažranci 34, kamene v žeruti 64, snipři z nory 98. Ty vole, jsou dobrý ty noční běžci, jsou fakt dobrý. Chvilku je necháte ostřelovat z dálky a pak to přepnete na blízkost a paráda. Takhle, získáme potraviny, necháme je zotročit. A oni dál pokračujou. Jo, vlastně to bylo z jejich strany. Co ty, kam zase jedeš na té svý kamenný lodi, která by se měla potopit a odporuje všem fyzikálním zákonům? Tyhle, to je zaoceánský parník tohle. To je zaoceánský parník normálně, tam je výletní loď, no, moje štěrky se tam opalují na lehátkách. No teď tam pojedete. Tady kochám kolem počítačů a bych to měl zrychlit. Splnění úkolů.
Raid the lands of the enemy, mighty lord. Send your warriors out to slaughter the peasants and burn. Jasně, nájezdy, dobře, vím o tom. Zbroj z chaotitových úlomků. Kvík porazil své nepřátelé a jeho mrzcí podřízení jej teď vyzývají, aby se vrátil ke svým někdejším povinnostem v klanu Mors. Konec konců Gnodel by asi nebyl dvakrát nadšený, kdyby někdo ignoroval jeho příkazy. Buď větší krysou, rozmázník tu krysu, postavu si jít stranou a musí zavládnout rozum. Dokonce i Kvík uznává, že musí nadále sloužit především klanu, zájem klanu Mors. No, teď to víme, ne? Přece. Ne, ne, klan Mors může počkat, Kvíková osobní čest je mnohem důležitější. Tak, jasně, spojenci vytáhli. Úkol byl úspěšně splněn, zhromáždí pokladnice 10 000, máme tak 15-10 chaotitů. Získáváme nový úkol, zbroj chaotitových úlomků, ty kráso. Vyhraj následující bitvu pomocí armády, které velí Kvík. Zbroj chaotitových úlomků. Momentálně se nemůže to... Nejo. To je skvělý, no, to je super, hele, to je bomba. Akorát já jsem úplně v háji s armádou teďka. Jako totálně, jak jsme na tom. Fight me, fight quick! Quick fight it all! Hele, já si myslím, že on si mě nedovolí teďka. Na mě zaútočit. Můžu já spojit jednotky? Budeme muset pospojovat, lidi. Budeme muset pospojovat. Je mi líto, ale budeme to muset pospojovat. I zlobry budeme muset pospojovat. No teoreticky, když přijede... Hele, já myslím, že on na nás nezautočí. A když pošleme... Když teďka nadekrytujeme nějaký... Jo, 713, tak to už je taková normální cena. Když teďka nadekrytujeme nějaký... Klanový krysy za jedno kolo. A asi noční běžce dáme jedny. Co je tohle? Mihotaví běžci. Přesunce postavím Oni mají to plížení. Jo, to je to plížení. Oni nejsou vidět, oni jsou jako skrytí furt. Práčata z řad mihotavých běžců. Ty krásy, to je hustý. Dáme jedny noční běžce. A dáme normální klanový krysy. Morový míchy naverbuju, ale teďka úplně asi ne. Nebo jo? Jak je tam dáme? To tam dáme takhle. Ať nežeru. Musíme počkat, až to naverbuje. Kapacita potravin růst. Minus 11, to je hrozný. Já myslím, že by na nás neměl zaútočit. Já si to pro jistotu uložím teda, ale... Já si myslím, že by na nás neměl... zaútočit. Tak, konec kola. Konec kola, bude konec dílu, protože máme už 30 minutů. On na nás útočí. On na nás útočí. To bude zajímavé, ale zase až příští díle. A tentokrát si vezmu 4. Se bude hodit. 4 nový regimenty, no ne, jako... Teď to bude trošku těžší, ale no. Teďka je nechám dojít za mnou, protože je bitva úplně stejná. Terén by měl být taky stejný. A teďka je nechám dojít za mnou. A budu je přepadávat, nebudu útočit. Výborně, ale až v příštím díle. Já vám tedy moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tenhle díl, tohle video ze hry Total War Warhammer 2 a ze show Let's Play za Skaveny. A my se jako vždy uvidíme někdy příště. Tak čau.